Takže zdarec včeláři, dneska máme úterý 27. února a čeká nás druhá fáze podnicování. Vím, že jsem říkal, že to budu dělat každou středu, ale bohužel zítra, ani pozítří, ani popozítří nebudu mít vůbec čas, tak jsem si řekl, že už jim to dám teďkom. V první řadě se podíváme, jestli to teda za ten týden zvládli všechno vysosat, tu první dávku, a už tady mám nachystanou i další, jo? Takže si to doplníme. A je teďkom za 7 minut 11, včelky už krásně fungují, má být dneska krásný den, nějakých 13 nebo 14 stupňů odpoledne, tak jsem zvědavý. A včelky už nosí i pil, jo, takže super, jsou krásně rozjetý. Zajímalo by mě tedy, jestli budou ignorovat to bílkovinové těsto, když si nosí pil, asi jo, protože budou preferovat, že jo, to přírodní, to svoje. A to je asi všechno na úvod, jo? Takže jdeme se teďka podívat, jak fungují včelky, jak to vysosali, a potom jim tam přidáme tu druhou dávku. Takže tady mám ty dva tenkostěné oddělečky. Tady ještě aktivita tak po skromnu. Ale oni začnou, teďka mi sedla jedna na ruku. Tak, podíváme se teď na ty silnější. Ty už jsou tady pěkně rozjetý. Tady už uvidíme asi nějaký rousky. Zatím teda nevidím, ale vím, že už sbírají. Minulej týden jsem viděl první rousky, jo, takže na něco lítají, nebo možná teďkom ve větší míře pro tu vodu. Jo. Teďka si přejdu k těm dalším silnějším. Tady to teprve tak začíná. Podívám se k tomu druhému. Jo, nádhera. Krása. Pak tam mám ty dvoumateční, ty jsou ve stínu, ale už tam taky vidím nějakou aktivitu. Jo, ale nic extra. Jo, takže takhle vypadá aktivita za 3 minuty 11 dopoledne. Myslím, že super. No a teďka se podíváme, jestli už to teda vybrali. Tady dostali jednu skleničku 3:2, a když hovořím u jedné skleničce, tak jim tam nedávám tu 3 litrovku, nebo jaký to má objem, ale dávám jim tam tady ty malý, jo, ty velký ne. Ty velký jim tam dávám kvůli tomu, aby měli furt teplný komfort, aby jim neunikalo teplo. Jo, protože kdybych na ten otvor nasadil tu malou sklenici, že jo, tak by jim unikalo teplo, protože by to, jakoby, chápeš, neobsedlo celý tam. Tak. Nemám pocit, že to je úplně vybraný. Jo, schválně zkusím zvednout. Jo, to je úplně na suchu. Tady vidím ještě nějaký zbytečky, asi jak jsem to teď zvedl. Jo, takže tady to mají na suchu. Mají tady taky 3 otvory v tom víčku. Myslím, že jim to tak těch 6 dní zabralo, než to zpracovali. Teď se podíváme na další. I když tady se vlastně dívat nemusím, tady už to měli suchý v minulém videu. Jo, to jsem říkal, že tady mají vlastně 4 dírky, proto to vybrali i dřív. Ale nedívali jsme se tady na ty. Takže tohle je větší včelstvo, který dostalo poměr 1:1. Jo, na suchu. Tady dostali 3:2. Jo, je to na suchu úplně. Schválně to zvednu.
jo, je tam úplně ještě asi milimetrik. Ale mají to vybraný. Takže super. Tady ty větší včelstva dostali dvě sklenice. Ty sedmičky. A teďka ještě poslední backfastka. Taky vybraný, jo. Takže parádní, budu jim doplnit. Tak backfastky se pěkně rozlítaly teďka. Jsou poslední, kterým jdu dát dávku, jinak už všechny mají. Je krásná napůl oranžáda. Jo. Tak. Nádhera. Tak, druhá fáze kompletní, dá se říct, dostali cukerný roztok. Já jsem ještě ze zvědavosti nakoukl tady do toho oddělečku, kam jsem dával to bílkovinový těsto. A vypadá to, že ho tam skoro vůbec neodebírají. Tak jsem si řekl, že už ho tam mají vlastně týden a fakt vypadá, že se toho moc jako nedotkli, tak jim to prohodím tady za to normální, jo. Zatímco tady v tom větším včelstvu, tak tam to bílkovinový těsto normálně odebírají, tady ne. Takže ještě udělám takový rychlej zákrok. Nemám ani kuřák, bude to rychlá akce. Takže jo, fakt mi nepřijde, že by si tady toho bílkovinového těsta nějak všimli. Možná ze začátku ten první den trošku. A a jo, možná trošku, jo. Žádná sláva, no. Tak mám tady nachystanou takovou krásnou placku, tohle budou brát mnohem ochotněji. A je to. A že to klasický bílý těsto berou mnohem ochotněji, tak to neříkám jen tak. Ukážu ti to tady. Jsem přesvědčený o tom, že tady u těch dvoumatečných, kam jsem jim to vlastně přidával před necelýma dvouma dnama, docela velkou placku, takže už to tady budou mít docela dost odebraný. Možná už jich všechno spapaný. Jo, takže jo, vidíš. Nekecal jsem. Takže tam ten odděleček si místo toho bílkovinového vezme hold klasický a to bílkovinový dám třeba později nebo vůbec. Ještě uvidím. Nemám s tím vůbec žádnou zkušenost, takže policie ještě učím, jo. Schválně se podívám, abych ti neukazoval jenom tady to krajní. Tak a i tady to prostřední. To je vlastně sklenár a kříženka. Jo, tady to taky odebírají, sice míň, ale taky to krásně berou. A ještě poslední, sklenár Vigor.
A tady to těsto jsem jim nedával na podněcování těm dvou matečným, ale spíš abych doplnil zásoby, protože byly hodně na suchu. Sklenár Vigor, jo, taky pěkně spapany, takže tak. Takže to je k druhé fázi podněcování asi všechno. Takže oddělečky opět dostali jednu, tři ku dvěma, tady tu skleničku, ty silnější dostali opět dvě, to jedno včelstvo tři ku dvěma, to druhý jedna ku jedny, furt pokračují v tom hokusu pokusu. A jako jde to všechno podle mých představ. Včelky sílí, nosí pil, lítají si už tady i na tu napáječku, lítají pro vodu, mají tady habaděj všude kolem. Takže paráda, prostě co dodat. Můžeš mi napsat, jak jde podněcování u tebe, jestli ti to třeba odebírají nebo ne, jestli máš nějaký problémy. A dával jsem ještě anketu, jestli podněcuješ nebo ne. A jenom bylo tam naposled 30 hlasů a co jsem se tak díval, tak nějakých 20% z vás nepodněcuje, což mě překvapilo. Jsem si myslel spíš, že 80% nepodněcuje a 20% nějakým způsobem, jo. A tak to mě docela překvapilo. A jestli jsi nedal hlas, tak tam ten hlas můžeš dát, je to v komunitě na mém kanále na YouTube. A toť vše, takže asi zase za týden, kdy jim tam opět budu dávat úplně to stejný furt až do té doby, dokud nerozkvete třešeň, tak to takhle chci dělat. Jo, takže nic složitýho. A to je všechno. Tak jo, měj se krásně, ať ti to lítá. Ahoj.